Vážený pane starosto města Vídra, naši kamarádi se vás dovolí pozdravovat, zda by se jim dovolil do vašeho města vstoupit na soutěž či na dva vykoledovat. Kdyby se vám telefon naší společnosti Třínky, mohli bychom vám dát něco. Za všechny své kamarády ručí, jen za matku a ženy ne, nebo co oni do huby vemou, to snědí, co na ruku dostanou, to si nechají. Já dám vlastně ale povolení. Vážení paní, já vás zdravím a určitě mám povolení velmi rád vydám, protože si myslím, že nejenom já, ale i toho to podstředí, který jsou tady na náměstí, že se všichni zazývat nejvíšíme, že nebude si na soubu zase projdem městem, ale ta už byla dlouhá, takže si musíme radši prověřit, jestli jste náhodou za ty roky nezapomněli všechny ty tradice na Valašském prostředí. Že ty tradice znáte a že mi slíbíte, že budete dodržovat masopustní tradice tak, jak káže masopustní řád, tak vám to strašně rád rozvíde. Takže na druhé straně tady se hlásí Marinkář, takže tady ukáže počítat zastavení koledy a já se tam budu dostávat ještě všechno. Děkuji za slovo, pane starosto. Tak, abych představil koledu, řeknu úplně dobře. Takže první debatka určuje, kde děláme kolo. Druhý jde Vigman, ten má stát, kterou do toho páně probudil, za chvíli vám ji představím. Pak je já, Richtář, dohromady pro tyhle ty tři přespadou Československou obce. Pak jdou naše končele, ty mají zbraň, to jsou ti, kteří dělali čestnou stráž u hrobu Ježíše Krista. Mají na sobě tu flintu. Tak byli naši tancmistři, kteří obvesilují naše ženy, tance, doufám. A pak je zbytek koledníků, který představují do 14 zastavení v křížové cestě. A poslední dva, kdy vás vybírají finance nám na příspěvek. To je koleda. Dáme slovo vlastně našim. Já myslím, že za první koledu to bude asi v pořádku, vstoupíme dál. Já si myslím, že ti nejzkušenější nám řeknou něco k těm tradicím a zejména nám představí své právo, protože víme, že tam je podle věku zářezů, tak já myslím, že Ivana, ty nám je rád představíš. Tak určitě, že tohle právo nám bylo nevychuděláno, pečetky do toho nám bylo pečetěno. Vyrozdělilo na čtyři díly, jako v prosadé díly, čtyři světové strany. Je tam šest lístek, jako šest světadílů, a je to jedno mořem. Tohle právo, kterou má právě jako rychtář, vlastně u toho domu, potom vždycky zvedne a vyhlásí to kráčko. Tak já se přiznám, že teda jsem si říkal, podívejme se do toho, jestli ty světadíly opravdu jsou tak, jak je vždycky tady s Ivanem se hecujeme už pár let. A musím říct, že kamarádka Wikipedie tě zachrání, protože ani na Wikipedii si nejsou jistý, jestli těch světadíl má být 5, 6, 7, nebo dokonce píšou i 8. Takže já si myslím, že jsi v krásné toleranci a říká se, že tedy teď jich uvádí 5 a 7. Takže to je prostě chaos, na který se v té škole asi budou muset říkat. Takže nemůžu říkat, že to ty říkáš špatně. Naopak si myslím, že jsi se sebou na těch stranách. Takže předáme slovo teď konečně zpátky panu Richtáři. Já si myslím, že ještě nám chybí váš podnět a klobou, takže určitě rozhodnout část. Zároveň je
Tak já myslím, že jsme si tu tradici novohradského masopustu připomněli. Já vám za to děkuju, děkuju vám za to, že tu tradici udržujete. Bude to každý rok čím dál těžší, to nás všechno dohromady a to více rád, že po té covidové pauze se to zase povedlo. Takže bych vám chtěl popřát, aby vaše cesta městem v průběhu dneška i zítřka byla co nejveselější, abyste pobavili sebe, abyste pobavili co nejvíc místních, aby vám dveře jednotlivých domů a objektů se otvíraly, abyste si to užili vy, abyste pobavili ale i mnoho návštěvníků, kteří za Novohradským masopustem sem přijíždějí a je to vaše cesta nejveselější, no a se potkáme zítra odpoledne při té závěrečné části. Takže tímto vám uděluji povolení a co má? Thank you.
Я на этой маске.